Ahoj všichni, já vás vítám u tohoto videa. Dneska vám ukážu svoje všechny LPS psy a LPS kočky. Já to asi dál nebudu odkecávat a jdeme na to. Nejdřív si asi ukážem ty pejsky. Takže první pes, teď budu ukazovat ty miminka pejsky. Je první je tady tento pes. Byl z jedné sady. Taková rodinka pejsku. Má teda dírku, ale posa má tady. A jsou tam tady, taky mám tady ty pejsky, jsou to teda dvojčátka a jsou pěkný. Další pes je tady tento, já mu teda říkám Ben a má díru. Je trošku špinavý, ale to se má tady. Další pes je tady tento Chow Chow, myslím, že to je Chow Chow, teď nejsem si úplně jistá. A má teda dírku, ale to se má tady. Další pes je tady tento, chupatej. Byl z jedné sadě Little Specho. A takhle. A je pěkný. Má tady letos má díru. Další pes je tady tento, ten byl z jedné sady. Tam byl jako domeček a k tomu domečku byl tady tento pes, takže takhle. Má teda tu tlapku a tady díru. Další pes je tady tento. Tady má díru, prostě má všude díry, já to nebudu ukazovat. Má tady pes a má jako dírku. Další pes je tady tento. Taky byl z téhle sady, z těch, ta rodinka taková, těch psích a je vážně pěkná. Jak se mi to má utrhla. Další je tady ten pes, tady se mi neskutečně líbí. Je trošku špinavý. Má díru, ale pes má tady. A taky byl z té sady, z těch rodinek, ta rodinka. Další pes je tento. Ten je můj oblíbený. Já použijem jako holku, je pěkná, má díru a má tady pes. A je to můj oblíbený. Další, to už budou vzácný teda pes. Je tady tento jezevčík, takže takhle, má dírku, ale pes má na noze a je fakt pěkná. Další je tady tento, má magnetek a pes nemá a je pěkný. Já nevím, jak se ještě bude jmenovat, napište mi to do komentářů. Teď, a teď to byly moje všechny LPS psy a teď jdeme na... Na posokočky. Takže první je posokočka, ukážeme miminka, je tady tento. Ten byl jedný sady z černobílý a černobílý sady a je má dírku a je moc pěkná. Říká mi teda Micka. Další LPS, tady je takováhle kočka. Teď nevím, jestli to je přesně kočka nebo pes, ty vůbec nevím. Má teda dírku, ale to se teda nemá. Další kočka je tady tato, která se mi neskutečně líbí, má fialové oči a má dírku, ale to se nemá. Tak, a teď se vrhneme na tyhle kočky. Další kočka je tady tato, to je ze sladký, ne, to není ze sladkých, pardon. A byla jední sady, měla k tomu vosejček takovej a k tomu byla ještě jeden pečupák, takový miminko. A takhle má dírku a tady má dírku a má lupusu. Další je tady tato kočka. Byl to teda můj první pečopák, má dírku a lupusu má tady na noze. Teda na noze. Další je tady tato kočka. Tigrovaná, tam, tak se mi neskutečně líbí. Má lupusu, má dírku. Je teda z bazaru. A je hodně taková poškozená. Jak vidíte, má tady poškrábený takové ty nohy a tu packu. Měla bílý packy a nohy. A prostě má tady takové ukousený a takhle. Už je hodně poškozená. Další je tady tato kočka. To je ze statkých edic. Myslím. No a je fakt pěkná. Takže takhle kočka. A jmenuje se Lucka. Další je tady tato. Je špiná trošku a má třpitivý ocas, ale to se má a tady má díru. A jmenuje se Třpitka.
další je tato kočka. To mi dala jedna kamarádka ze školy, my jsme si měnili na PS a dala mi za to tadyto pečopáka. Má teda tady tlapku a má dírku a je úplně bez poškození. A další je tady tato sedící srdce a má dírku, ale se má na ocase a je pěkná. Já jsem jí dala teda jako tu perličku jako do uší. Další je tady tato kočka, to jí říkám jako Micka, je pěkná, trošku špinavá a má dírku. Lipusa má tady. Další kočka, kterou mám neskutečně ráda, je takováto. Má takhle sedí, má lipus a má dírku. Další kočka je tady tato. To je taky z bazaru. To jsem si hodně dlouho přála. Strašně se mi líbí a je trošku teda poškozená. A takhle. A to je takováhle, teď mám, takže další je tady tato kočka, takováto chlupata, a nevím, jak se ještě bude jmenovat, má magnetek a je teda nová a moc pěkná. A poslední je tady tato srdce, je teda strašně moc pěkná, se mi dá ty kamínky do uší a má díru a lps má tady na uchu. Tak a to jsou moje všechny LPS, ty psy a kočky. A to je všechno. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, dejte like a mějte se pěkně. Ahoj!